kluci, počkejte na mě! Ach jo, obyčnudná koupelna. Ne, díky. Vrátím se dehydrovat do pouště. Ne koupelna, ale lázně. No a v čem je rozdíl? Jsou jako lunaparky, ale k relaxaci, kde si dáchneš a omládneš a tvoje starosti odplavou. Leďák věří v sebe péči. Ne, zavání to koupelí a to je špatný. Je dřepíte a drbete se. Dřep a drb, dřep a drb. A další den to musíte celý zopakovat. Jak pak řešíš očistu? Jak? Jednou za rok si dám tohle. Průmyslový odmašťovač zvaný gorilí síla. Počkat. Jednou za rok? Fuj. Tři ručníky, prosím. Když srdce vahám svěříš, rozhodnou zda dál smíš. A páni, co je tohle za poch? Cítíte můj originální medvědí parfém. Prosím, vykoupejte se. Vlastně zadará. Leďák se obnaží i oblaží. Mazejte mi z očí i z dosahu mých nozdek. Tady mají snad úplně všechno. Horké vany, ledové, bylinkové. Leďák zkusí lázeň z pálivých nudlí. Pěkně po pořadě. Nejdřív vydrhneme ten ponožkový oder. Zůru do bublin! Vypadají lákavě a jak voní! To není nic pro mě. Rozhlídnu se zatím po pořádný zábavě. Hey! Koupel volá. Jste normální? Grizzly, ty si musíš dát koupel. Leďák má strach o tvé zdraví i o leďákův čumák. Porušujete moje osobní hygienická práva. Stůj! Pardon, ptáku, pardon, hrošice, promiň, kočko. Grizzly! Hypka! Co? Proč je tu takový rachot? Ty? Ty tady kazíš všem lázeňskou pohodu. Umí se! Jo, jasně. Šup sem. Joink. Haha, mějte se, mídlomáči. Toho voňavku musíme najít, než zamoří celé lázně. On nás nazval mídlomáči. Chceš zkusit jogurtovou koupel? Leďák rád jogurt. Lepší, než se válet ve vaně a být pak celý zmačkaný. Čichám, je to zápach. Tudy! Jejda, musím najít bezpečnější schovku, kde mě tuty nenajdou. Kačka, jasná, schovky je značka. Neotvírat. Prokleté, otevřít rovná se průšvih. Já ještě neumím číst. Nazdárek, mrňousi. Najde si místo i pro mě? Mumie! Mám dojem, že jsem to nějak spackal. Teď neunikneš, voňavkovej méďo. Mám tě, ty malej! Fuj! Aj, aj! Ne, sundejte to ze mě!